Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa. Dneska tady máme konečně tak chtěné video a je to video opět, jak si dělám nechty. Videí o nechtech mám na kanále už myslím 3, ale pořád mi chodí zprávy, že mám udělat další. Nevím teda, jestli to vůbec má nějaký smysl, protože v každém tom videu vám řeknu úplně to stejný. Každopádně pořád mi takové zprávy chodí, takže jsem se rozhodla, že vám tady dám další video o nechtech. Pro začátek teda vám chci říct, že nejsem žádný profesionál, nemám žádný kurz na nechty ani nic podobného. Dělám si je čistě prostě jednoduše sama doma, protože nemám prachy na to, abych každý měsíc platila nové nechty, nebo jako mám, ale určitě je dokážu utratit i lepším způsobem. Takže si dělám nechty prostě sama doma. Nemyslím si, že je dělám úplně nejkvalitněji a nejlíp, jak bych mohla, ale dělám to tak, jak mi to vyhovuje. Takže tohle video je jenom pro ty, kteří si chcou taky nechty dělat doma a neví, jak na to nebo jak začít. A pokud jste nějací profesionálové, tak se radši nekoukejte. My můžeme teda rovnou začít. Já teda momentálně nemám nechty žádný, takže normálně bych začínala odbrušováním, což vám chci teda ukázat. Mám novou brusku, kterou používám, tady tuhle z Nanny Nails, asi za 1400. A mega moc mi vyhovuje, je fakt super a kvalitní a na doma to úplně bohatě stačí. Takže to jsem vám jenom chtěla takhle doporučit. Dneska ji teda používat nebudu, protože nemám na co, ale až budu příště odbrušovat, tak ji určitě budu používat. Ale to nevím, jestli budu natáčet teda. Uvidíme, jestli mi zase přijdou zprávy o tom, že chcete další takový video. Já budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem a nějakým hezkým komentářem a myslím si, že můžeme teda rovnou začít. Manikuru jsem si teda udělala před videem, ať tady s tím nezdržu. Nechty jsem si už spilovala jednoduše do obloučku a oddělala jsem si kůžičku, prostě jsem si to celý nachystala. Teďka vezmu tady tenhle bloček a celé to nechtové lůžko si jednoduše spiluju a připravím ho na ty další vrstvy. Ještě jsem vám teda chtěla říct, jestli nevšimáte těhle obrazu, budou brzy. Já mám teda spilované ty nechty, teďka si jdu teda nalepit tipy. Používám tady tyhle z Nanny Nails a jdu si teda vybrat velikosti. Normálně používám teda lepidla z Nanny Nails, ale obě se mi přilepily a nejdou mi otevřít. Takže použiju tady tohle z to random z DMka a doufám, že to bude držet. Tohle se mi taky zalepilo, ale jenom jsem ustřihla špičku a už by to mělo lepit, takže doufám, že mi to aspoň něco vydrží. Tak, velikosti mám vybrané, mám to všechno nachystané. Lepidlo na kapu na ten proužek, na které je to určeno. Prostě to přilepím, přidržím a hotovo. Takže až to udělám, tak se vám ozvu a budeme pokračovat. Mám to teda nalepené, nevím proč ji dělají tak, že jako extrémně zahýbají dolů, vypadá to odporně. Každopádně mám tady kleště z AliExpressu, pokud nemáte kleště, stačí nůžky, takže to prostě jednoduše ostříháte a nevím, jak moc mám zkracovat. 2 měsíce jsem neměla dlouhý nechty a pro mě je to úplně pain, protože já miluji dlouhý nechty, ale ještě půjdu asi do práce, takže bych je potřeba zkrátit. Nevím jak moc, ale není to moc krátké. To zvládnu. Tak, takhle to mám. Jdu si udělat tvar. Ty vkonejš ten nehedžene. Jsi plastožravec? Vyplivni to. Vyplivni to. Představuju vám plastožravce. Já si jdu teda udělat tvar pomocí tady těchto pilníků. Jdu pilovat a si uděláme mandličku a jau! Tak promiň, že jsem ti vzala nechty, aby se nejedla, vole. Jdu na to. Hej, a teď mi budeš dát jako pilník, jsi normální. Já jdu dát kapsičku a pak si udělám ten tvar. Jsem spocená jak prdel. Tvar už teda mám. Některé nechty nejsou úplně dokonalý, ale s tím se musí počítat. Jak vidíte, mám je ještě lesklé, takže teď je jenom spiluju, ať jsou matný a pak už budem gelíkovat. Tak, když to takhle mám, tak teď na každý nehet nanesu tenhle primer, který je prošlej už 3 roky. Je to prošlé 3 roky a já už se vidím určitě třeba za 2 roky, až budu točit zase nějaký video o nechtech a řeknu, no tenhle primer je prošlej už 5 let.
Doufám, že je funkční a doufám, že jako je to v pohodě. A teďka si oprašu všechen ten prach. Teď nanesu teda vrstvu toho primeru. Primer teda mám a teďka použiju tuhle bázi. Na každý nehet dám vrstvu, budu se snažit to vymodelovat do C-čka a pak to dám na 2 minuty do lampy. Vždycky dělám tyhle 4 a pak palec zvlášť. Jež! Teď jsem to vytáhla z lampy, mám tu bázi už na všech nechtech. Teď jako nechápu, proč dělám tady to, co dělám, ale dělám to, takže teďka si to zase spiluju, aby to bylo drsný. Pak na to dám opět ten primer a na to potom dám tady tenhle modelovací gel, ze kterého už se budu jako fakt snažit udělat to C-čko. Už se nám tady pomalu stmívá, takže kvalita videa se zhoršuje, takže za to se omlouvám. Každopádně jdeme modelovat. Mám tady k tomu štětec opět z Naniny, je to velikost 6, asi by to chtělo nějaký jiný, ale tohle je jediný, který mám, takže nedá se svítit. Jdu to teda nanášet hezky na nechty, jeden po druhým a budu se snažit tam něco jako vytvořit. Jako, mě by to bavilo o hodně víc, kdybych měla třeba 4 ruce. Kurňa, ale to bych musela dělat 2x tolik nechtů. No tak ne, to by bylo horší. Každopádně, dneska budem dělat černý nechty. Vím, že je léto a jsou to moje první nechty za léto, takže bych si měla udělat jako nějaký letní, nějaký jako aspoň růžovky nebo tak něco. Ale já miluju černou. To má takový prostě šmrnc úplně, když se na ty nechty podíváte, to je prostě úplně jiná liga. Mám teda tady tyhle 4, dojede do lampy, pak udělám zbytek nechtů a ozvu se vám. Gel už mám a teďka už přichází teda finální úpravy tvaru. Opět pilníkem si to spravím, dodělám pořádně ty špičky, opět vrch trošku spiluju a pak už budem dávat teda barvu. Nechty mám teda nachystané a přichází konečně čas na barvu. Já použiju tady 57 Black. Jednoduše dám tenkou vrstvu, nechám to 2 minuty vytvrdit, dám druhou vrstvu vytvrdit a pak se vám ozvu, takže let's go! Vytáhla jsem teďka druhou vrstvu a jdu dát tady tenhle quick finish, ještě tenkou vrstvu na to. Pak to vytvrdím a první 4 nechty mám hotový. Tak a teď teda do té lampy. Tak jo, první 4 máme teda úplně hotový. Já teda jdu dodělat těch zbylých 6 a pak se vám ozvu, doufám, že mě během toho nejebne. Už je tady fakt zlý světlo, každopádně už mám nechťáky. Úplně mi přijde, že mám najednou prostě krásné ruce. Jsem mega ráda, že jsem se k tomu konečně dokopala. Zároveň doufám, že se vám tohle video líbilo. Já si na ty nechty dám teda ještě olejíček a pak už to teda bude všechno. Já budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem nebo nějakým komentářem. A hlavně nezapomeňte na odběr se zvonečkem, ať vám neunikne nějaké další videjko. Každopádně vy se mějte moc hezky a ahoj.